Obec Žižice v Kladenském okrese slavnostně představila zrekonstruovanou budovu mateřské školky. Ta školka je zrekonstruovaná, takže ten původní dům vlastně zůstal, nebyl zbourán, což byla taky jedna z těch variant, která se řešila. A já jsem za to moc ráda, protože je vidět, že místní občané mají ten dům rádi a že asi se k němu vážou vzpomínky po celé generace. Z původní budovy z roku 1891 zůstalo pouze obvodové zdivo, nosné příčky a nosná střešní konstrukce je nově železná. Kapacita školky původní, než jsme ji opustili, byla 28 dětí a teď bude 50 dětí. Obce ve Středočeském kraji bojují s kapacitou škol i školek. Je vidět, že Žižice nejsou úplně přímo u Prahy, jsou poměrně vzdálené od Prahy a přesto potřebovali navyšovat kapacitu školky, takže za to jsem moc ráda, že se do takovéhle investice pustili a že třeba nezatěžovali okolní obce nebo města, jako je Slaný, ale že byli zodpovědní a udělali si školku sami, protože si myslím, že ty malé děti opravdu mají zůstat co nejblíže svému domovu. Tato kompletní rekonstrukce byla zahájena v červnu 2021 a vyšla téměř na 40 milionů korun. 19,5 milionů jsme dostali z ministerstva financí, 10 milionů jsme dostali ze Středočeského kraje a 10,5 milionů jsme dali ze svého. V současné době jsou dětičky v náhradních prostorách přibližně 400 metrů od budovy mateřské školy, a to v bývalé hospodě obce Žižice. Otevření školky ještě nikdo pořádně nevíme, kdy bude. Plánuje se únor, březen, podle toho, jak budou postupovat práce. A tak, jak rozhodne zastupitelstvo obce. Na akci se jedlo, pilo a zpívalo, takže občanská kolaudace proběhla, jak se sluší a patří. Pro televizi Praha, Monika Rusová.